Takže ahoj lidi, tady je Izlepa 2 alias SG Wagon a vítám vás u dalšího First Cuttingu. A vzpomínáte si na druhý First Cutting, kde jsme ochutnávali energeťák Action. Tak už tady máme Action v malé plechovce, takže se jdeme ochutnat. Ano, takže jsme opět na obou kamerách, jak vidíte, máme tady teda tu malou plechovku Action 250 ml a vidíte, že vlastně od té velké se v podstatě neliší, akorát, že ta velká má tady vlastně v záhlaví vlastně ty texty. Tam je vlastně napsaný Foundry a tyhle ty věci, jako je třeba ženčen a tak. Když to tady v záhlaví je akorát napsáno taurin, kofein a vitamíny. A to samé je takhle v černé barvě. Což je teda pěkné a rozhodně se mi ta plechovka jakoby líbí víc než ta velká, protože na té velké vlastně ten nápis Action byl jenom takový jakoby osamocený a nezdá se mi ta plechovka taková jakoby... Teď se mi právě zdá jakoby málo přepleskaná. U Rockstaru je to zase moc přepleskaný a tady je to takový zase málo přepleskaný. Je tam toho strašně málo na té plechovce a je takové jakoby nevyužité místo. Kdežto na té malé je prostě to úplně akorát i ten nápis Action. On je vlastně úplně stejně velký jako... Nebo není? Koukneme se tady. No, zdá se mi, že na té půllitrové plechovce ten nápis Action větší. Tak aspoň, že tak, že to vlastně udělali větší a tady to teda menší, protože je to vlastně i menší plechovka 250 ml a řekl bych, že si asi teda budeme pomalu otevřít. Tak, jdem na to. Jo, krásně to teda stříknulo. Ale těžko se mi to otvírá, ale zase mi to víčko zůstalo v ruce. Tak, jdeme to teda nalejt. Dobrý, takže vidíte, barva je jako klasická Tutti Frutti, každým jste ještě na této kameře, vidíte, taková trošku jakoby dozelena, není to zase opět jako klasická Tutti Frutti a právě v tom velkým Actionu půl litrovým jsem právě cítil hodně med, tak uvidíme, jak to bude tady. Je tam trošku toho medu, takže uvidíme, jak to teda bude chutnat. Je to takové opět hodně sladké, jako ten velký Action, takže to rozhodně jakoby chválím a nevím, čemu mi to právě přirovnalo, opět tam cítím hodně toho sladkého medu, nebo co to je, něco takového. A rozhodně ho teda můžu doporučit, nezdá se mi to vlastně tak silný a tak ostrý jako ta velká plechovka, což je teda velké překvapení, protože oni většinou ty větší plechovky trošku šiděj a ředí je třeba vodou nebo tak, že to není prostě tak silné, ale u této plechovky teda měním názor. Tady se mi právě zdá, každý mi si tu plechovku ještě na této kameře. Tady se mi právě zdá, že ta malá plechovka není tak silná jako ta velká. Jinak je to opět koupeno z Kiku. Jsem byl v Rakousku a tam jsem právě koupil tenhle ten Action. Nevím kolik stále, já se podívám, ty ceny jsou vlastně v podstatě stejný. Koupil jsem to za 13 korun. Vlastně opět je to z Kiku, takže tady máte vlastně všechny ty cenovky. Máte tam eura, koruny a nevím co tam ještě, maďarský nějaký libry. Polský něco, zlaťáky asi. A rozhodně to teda chválím u toho Kiku, že vlastně jak je to celoevropský obchod, tak vlastně ty ceny mají všude stejný podle, akorát se to mění vlastně podle kurzu, no když je jinačí kurz, třeba když koruna stílí, tak je to právě špatně a tak dále. A jinak prostě plechovky jsou stejné, krásně oranžové, nápis Action je teda na té malé plechovce teda menší, protože jsme tady měli vlastně energeťák Wolf, Crazy Wolf, tak vlastně na té flašce a i na té plechovce byly stejně velké ty loga, kdežto tady to není stejně velké, ale na té menší je to menší a na té větší je to zase větší. Ale jinak složení se mi zdá stejné, akorát, že tady právě je docela, tady je vlastně výhoda, že tady je vlastně, jak je to mezinárodní obchod, tak tady je vlastně i čeština. Když jsem to kupoval v Rakousku, tak je tady český popisek, ale docela mě štve, jak je to právě na tom oranžovém podkladu, tak se to blbě čte, jak je ten černý text. To vlastně možná i vy nevidíte, protože jak je to prostě oranžová a černý text, tak se to fakt blbě čte. Místo by teda asi bylo všechno a ten energeťák teda rozhodně mohu doporučit. Je to opět něco jiného, není to klasická ta Tutti Frutti chuť, která vás právě štípe v krku s tím taurinem a tak, ale je to takové vyrovnanější, je tam taurin i kofein a právě ještě něco přidaného, že to chutná trochu jako med, je to prostě fakt takoby hodně sladké a rozhodně ho teda můžu doporučit. Takže já bych řekl, že se asi budeme pomalu rozloučit. Ano, takže se s vámi budu za chvilku loučit a zároveň těšit do dalších videí, takže dneska jsme tady měli na ochutnání energeťák Action Energy Drink z Kiku za 17 korun, respektive jsem to koupil teda v Rakousku, takže za 0,50 euro, čili za 50 centů. A rozhodně ho teda můžu doporučit za tu cenu, je to opravdu bomba. Když jako zrovna 17 nebo kolik 13 korun je docela na malou plechovku docela dost, ale rozhodně ta chuť za to stojí, že to je vlastně něco jiného než ta klasická Tutti Frutti chuť.
je to z Kiku, což je teda obchod na oblečení, takže i tak prostě tam moc energetiáků asi nemají a taky jídla obecně. Takže proto asi je to tak drahé, že to je prostě značka Kik, že to mají v tom obchodě a nevím, co bych teda o tom dále řekl. A měli jsme teda i srovnání s tou velkou plechovkou Action. A právě se mi zdá, je právě zvláštní to, že se mi zdá, že ta menší plechovka je méně výrazná než ta větší. Jak říkám, většinou se právě ochuzují ty větší plechovky. A tak to právě nevadí, tím právě možná i líp, že prostě je lepší koupit si tu velkou a už neřešit prostě tu malou plechovečku. Protože tu malou plechovečku 250 ml vypijete hned a půl litru vám přece jenom trvá trošku díl a dobije víc energie. Tak a ještě si dáme novinky z Manhattanu. Vždycky na každém first cuttingu prostě musí být na konci novinky z Manhattanu, protože jak to mám vlastně spojené s tím Manhattanem, tak prostě musím to mít spojené. Chystám teda ten Minecraft, už mě teda napadlo, bude to teda Niancat od znova. Budu teda natočit prostě hodinový záznam, který budu potom stříhat po 5 minutách, takže vlastně budou 5-minutové party, nebo možná trošku díl, možná 10-minutové. A bude to právě rozhodně akčnější, než kdybych točil, nevím, 43 minut bez střihu a potom to prostě nahrál na YouTube, to prostě nemá cenu. Tam si toho tolik neužijeme, takže proto to budu dělat takhle po kratších partech a budu to taky většinou zrychlovat, budu tam dávat třeba timelapsy, třeba na kopání nebo tak, a když budeme stavět, nebo když vám budu něco chtít říct, tak to prostě pustím a bude to teda rozhodně hodně zajímavé, takže se máte rozhodně na co těšit a to by teda asi bylo všechno, takže já se s váma budu těšit u dalších videí, takže zatím ahoj.